Dobrý den, jmenuji se Petr Tichý a aktuálně se nacházíme nedaleko Hlinska v obci Vortová, kde žije přibližně 200 obyvatel a cesta z Hlinska sem trvá přibližně 10 minut. Pojďme se společně podívat na luxusní dům s velkým pozemkem, jehož součástí je i malebný rybníček. Zaujala vás tato nemovitost? Určitě mě neváhejte kontaktovat, rád vás nemovitostí osobně provedu. Mějte se krásně.